Ano, s případy domácího násilí se ve své práci setkávám. Osobně se setkávám jak s psychickými, tak fyzickými tresty. Říká se, že je škoda každé rány, která padne vedle. Myslím si, že Vietnamci vychovávají svoje děti tak, jak byli vychováváni oni svými rodiči. Ale žijeme v jiné době, v jiném prostředí, všechno jde dál a vše je modernější, sociální sítě a naše okolí na nás působí mnohem víc. Proto si myslím, že nejde rákoskou kázat, co dělat a jak se správně chovat. Oni třeba, to je zajímavý, vůbec nerozumí tomu, že jako není výchovný prostředek jako opravdu v bytí. Jo, tady není. Tady jako bytí skutečně pravidelný, který tomu dítěti škodí, je prostě jako nezákonné a trestné. A oni nám teda tvrdí, a proto je taky dobře trošku jako vědět o historii Vietnamu. Oni se jako velmi vždycky jako chlubí tím, že porazili Američany v vietnamsko-americké válce a že když by se tam děti nevychovávaly tímhletím způsobem, tak ty Američany nikdy neporazí. Tresty fyzického charakteru dítě nikam neposouvají a žádným způsobem vlastně ho nerozvíjí. Je třeba si uvědomit, že časté a nepřiměřené užívání trestů může přerůst v něco, co bývá označováno jako týrání. Týrání může být fyzické, může být i psychické. Obecně to bývá tak, že stát do výchovy dětí v rodině nezasahuje. Je to v podstatě, nebo funguje to tak, že stát nechává rodinu, aby se o své děti postarala. Na druhou stranu ale zasahuje v okamžiku, kdy dochází k nějakému porušení práv dítěte. Práva dítěte jsou stanovena různými zákony, ale i mezinárodními úmluvami. Pro Českou republiku je závazná úmluva o právech dítěte. Ta právě stanoví, kde je ta hranice mezi tělesným trestem, který je třeba nějaký drobný a kdy už se může jednat o týrání dítěte. My tím, že jsme samozřejmě ratifikovali tu úmluvu o právech dítěte, tak jsme jako stát se zavázali, že pokud to dítě je nějakým způsobem ohrožené na zdraví a na životě, tak do intimity té rodiny můžeme vstupovat. Že je prostě ten zákon samozřejmě má paragraf na to, že ty rodiče jsou povinni vpustit ty pracovníky OSPOD do toho přirozeného prostředí toho dítěte. To znamená, my můžeme do jeho bydliště, my můžeme za dítětem do školy nebo na jeho pracoviště a můžeme mluvit s dítětem bez souhlasu rodičů. Konkrétně tedy úmluva říká, že tělesným trestem dítěte se rozumí každý trest, kde je použita tělesná síla, která způsobuje bolest a nebo i třeba nějaký nepatrný diskomfort toho dítěte. V okamžiku, kdy bychom už hovořili o týrání, tak to je v okamžiku, kdy se používá buď nějaký předmět k tomu, aby se dítě uhodilo, anebo v okamžiku, kdy jsou zasažena různá citlivá místa na těle, anebo kdy dojde k nějakému vlastně viditelnému fyzickému zranění. Pokud se jedná o situaci, kdy dítě je třeba drzé na rodiče a rodiči ujede ruka, dá mu facku nebo něco podobného, tak tam to dítě většinou tuhletu situaci zvládne. Pokud by ale rodič k tomu přistoupil tak a teď si podej prut, podej mi řemen a já tě teďko seřežu, tak v tu chvíli to není adekvátní situace, tam rodič vlastně využívá tu svoji moc příliš důrazným způsobem a v tu chvíli můžeme mluvit o domácím násilí, týrání. To, že se takovéhle věci dějou za zavřenými dveřmi, neznamená, že by byly dobře. Věci, které se dějou tímhletím způsobem, tak poškozují vlastně dítě. Může se stát, že opravdu ta traumata to dítě ovlivní na dlouhou dobu, někdy i na celý život.
Ještě možná krátce vymezím, jaké jsou vlastně takové ty hlavní znaky domácího násilí. Zpravidla je to tedy v kruhu rodinném, za zavřenými dveřmi, kdy ten agresor je v nějakém nadřazeném postavení, v pozici moci vůči své oběti. Tyto role se jako nestřídají, je to jasně dané. Také tam hraje roli opakovanost. To znamená, že se to děje nejenom jednou. Na druhou stranu k tomu, aby byl spáchán trestný čin, třeba ublížení na zdraví, skutečně stačí, aby se to stalo jenom jednou. Zároveň je také důležité si říci, že i ti, kteří vědí o tom, že se u někoho doma děje něco, co není úplně v pořádku, mají oznamovací povinnost. V případě, že někdo má podezření, že se někdo o své děti nestará dobře, že jim třeba nezajišťuje obživu a to, co potřebují mít, potom určitě má oznamovací povinnost ve vztahu k orgánu sociálně právní ochrany dětí. Může to tedy nahlásit kdokoliv. Dále tento zákon ale stanoví i skupiny osob, které to musí ze zákona nahlásit. Jedná se například o zařízení, která pracují s dětmi, dětské lékaře a v podstatě další pracovníky, kteří jsou v blízkém kontaktu s dětmi. Pokud někdo neohlásí trestný čin, i když by věděl, že se jedná o nějaké poškozování nebo závažné ublížení na zdraví, potom mu hrozí až trest odnětí svobody 3 roky. Takhle, my máme vždycky problém v tom, že oni nerozumí tomu systému a té ochraně. To znamená, my musíme jít zákonnou cestou. A ta sociálně právní ochrana mluví o tom, že je jedno, jestli je to vietnamský dítě, ukrajinský dítě nebo český děti. Pokud jsou na území České republiky a dostanou se do nesnází, tak tu ochranu dostávají všichni stejně. To znamená, že ty postupy my neměníme. Vůči vietnamským je to stejný. A je tady většinou diskuze, že jo, protože oni sdělují, že u nich to takhle není, ale je to o tom, chcete žít tady, to znamená, bohužel, budete se muset našim zákonům prostě podřídit a takhle se ke svému dítěti chovat nebudete. V poslední době se nám ukazuje to, že se především holčičky na nás obracejí, že jsou v rodinných bytí, že jsou odkloňováni od vzdělání a že se musí starat o domácnost a o své mladší sourozence, hlavně chlapce. Největší chybou je, když rodiče trestají dítě za něco, co nezvládlo. Protože je slabé, protože je pomalé, protože udělalo chybu. Pokud je výchova postavená především na trestech, tak to může mít pro děti velmi vážné důsledky, jak krátkodobé, tak dlouhodobé. Ty krátkodobé jsou, že dítě je neustále v napětí, roste tak jeho strach, roste riziko dalšího selhání. No a čím častěji selhává, tím častěji je trestáno. V dlouhodobém horizontu vlastně se může dít to, že dítě má nízké sebevědomí, poruchy sebehodnocení, takže vlastně samo těžko hledá nějakou svoji dobrou hodnotu nebo těžko hledá směr, jakým způsobem se rozvíjet. Theo một báo cáo của UNICEF ở Việt Nam, lý do tự sát là vô cùng đa dạng. Ví dụ như áp lực học hành, bị bắt nạt, thất tình, bất hạnh, xung khắc với gia đình, gánh nặng kinh tế, thất nghiệp, phá sản, bị ép buộc cưới sớm hoặc bị cản trở trong hôn nhân, áp lực phải thành công và mạnh mẽ, vân vân. Như vậy, phần lớn những người tự tử là bệnh nhân trầm cảm. Tuy nhiên, nguyên nhân tự sát không chỉ là một căn bệnh đơn lẻ, rất nhiều áp lực, bất công và vấn đề trong cuộc sống hàng ngày đều có thể là lý do để người thân của chúng ta tìm đến cái chết. Trong báo cáo của UNICEF về Việt Nam có một chi tiết khá là quan trọng, ngược với cách ta thường nghĩ về gia đình là nơi chốn bình an. Việc sống chung với gia đình có thể làm trầm trọng vấn nạn tự tử. Lý do là việc sống chung không quan trọng bằng chất lượng sống chung. Cha mẹ mong đợi quá nhiều con cái, biến yêu thương thành áp lực có thể là một lý do khiến các bạn trẻ tìm đến cái chết. Sai lầm thứ hai mọi người hay nghĩ đến đó là những người tự tử thường hành động bất ngờ, không có dấu hiệu gì báo trước.
Khi một người ra đi, họ bằng nhiều cách khác nhau để lại những cái tín hiệu của dự định tìm đến cái chết. Câu hỏi là liệu xung quanh họ có những người đủ gần gũi, đủ sắc bén, đủ thấu cảm để nhận ra những cái tín hiệu đó không? Danh sách tín hiệu của những cái đường cùng ngõ cụt đó thì bao gồm là xa lánh người xung quanh này, buồn bã này, không chăm sóc bản thân, có hành vi khác thường, thay đổi thói quen ăn uống và sinh hoạt theo hướng tồi tệ hơn, giận dữ, mất ngủ hoặc ngủ quá nhiều, dùng chất kích thích, tự làm đau bản thân, ví dụ như rạch tay chẳng hạn, than thân trách phận, có cái nhìn bế tắc với cuộc sống. Tin rằng mình là gánh nặng cho người khác, sử dụng quá nhiều internet và game, lạm dụng hoặc nghiện chất kích thích, lo lắng quá nhiều, coi bản thân là sự thất bại, tự coi mình là vô nghĩa và bộc lộ suy nghĩ về tự sát. Từ khía cạnh sinh học tiến hóa, hành vi tự tử là kết quả cuối cùng của một chuỗi những tín hiệu cảnh báo mà không được để ý. Giả thuyết này cho rằng những người gặp vấn đề đã vô thức tìm đến và phát đi tín hiệu cứu giúp ở mức độ cao nhất, và cái chết chỉ là một hệ quả không hề mong muốn của tín hiệu đường cùng đó mà thôi. Vì vậy các bạn hãy cố gắng để ý những cái dấu hiệu phát ra từ người thân của mình, nói rằng là họ đang ở đường cùng ngõ cụt, để tìm đến cái chết để có thể ngăn chặn và điều trị thành công. Ještě by bylo dobré si říci, že v podstatě domácí násilí může mít na dítě vliv nejen přímo, to znamená, že je samo obětí domácího násilí, ať už tedy toho psychického, fyzického, sexuálního nebo jiného týrání nebo zanedbání, ale zároveň může být i nepřímým svědkem. V ten okamžik, pokud dochází k domácímu násilí v kruhu rodinném a to dítě je svědkem, má to na něj samozřejmě také vliv a v ten okamžik je také povinen stát jednat a je potřeba to dítě chránit a dále v tomto kontextu s ním pracovat. Protože z dlouhodobého hlediska je prokázáno, že děti, které žijí v domácnosti, kde jsou výbuchy agrese, případně i něco horšího, například nějaká forma domácího násilí, tyto děti jsou na tom psychicky mnohem hůře než děti, které například žijí v oblasti ovlivněné válečným konfliktem a podobně. Skutečně má to velmi výrazný vliv na jejich nejenom fyziologický, ale i psychický vývoj. Týrání vede k narušení vztahů v rodině. Dítě, které je týrané dlouhodobě, tak rozhodně nepřilne k rodiči tak, jak by bylo potřeba, a do budoucna vlastně rodič takovéto dítě de facto ztrácí. Děti, které vlastně jsou vychovávány v prostředí, které vnímají jako násilné, velmi brzy z rodiny odchází a v dobách, kdy potom rodiče by potřebovali ze strany dětí nějakou podporu, děti nejsou k dispozici, protože mají pocit, že nemají co vracet.